Star Wars The Force Unleashed je asi jedna z nejvíce zapomínaných her ze světa Star Wars, kde hrajete za tajného učedníka Darta Vadera, který je neskutečně nedelný v síle. Jedná se o hru z doby, než Lucas Arts bylo koupeno Disney. No a v tomto videu se podíváme zpátky do minulosti na to, jak hra vznikala a zdali má cenu si ji ještě dneska zahrát po vydání Star Wars The Republic 2 v roce 2004 chtěli vývojáři z Vulcas Arts udělat trošku něco jiného. A chtěli udělat Star Wars hru, která bude využívat reálnou fyziku a výkon v té době chystaných Next Gen konzolí. No a tak začali pracovat na Star Wars The Force Unleashed. Jenže první verze hry se ani zdaleka nepodobala hře, kterou znáte dneska. První verze se ani nejmenovala The Force Unleashed, protože jste totiž hráli za Vukýho. A to bylo všechno. Ten Vuký ani nebyl Jedi, neuměl používat sílu. Zkrátka jenom jste hráli za Vukýho. Ono Vukijové sami o sobě mají daleko větší sílu než lidi, takže na jednu stranu to až tak špatný být nemuselo. Ale George Lucasovi se tenhle nápad úplně nelíbil. Obzvlášť, když hlavní hrdina by ani neuměl mluvit. Ale výváři prostě chtěli udělat super hrdinu ze světa Star Wars. Jenže to Jediové už vlastně jsou. Takže místo toho, aby se vymýšleli nové schopnosti, které můžou Jediové použít, rozhodli se některé schopnosti trochu předělat a zvýšit jejich sílu a to zhruba o 1000%. Zároveň George Lucas dovolil vývářům dát Darth Vaderovi učetníka, takže se výváři doslova co se týče příběhu a zase se mohli dělat co chtěli. No a tak začali výváři pracovat na technologických demech. Jak už jsem říkal na začátku, mělo se jednat o hru, která bude mít naprosto špičkovou fyziku. Co by taky ale mohlo být naprosto špičkový je moje další video. Takže pokud se vám tohle video bude líbit, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další video už nepřišli. No a tak po roce vývoje, kdy se výváři rozhodli zaměřovat hlavně na fyziku hry, dostali od George Lucas se zelenou a projekt mohl naplno vstoupit do vývojové fáze. A tak po třech letech, konkrétně v roce 2008, vyšla hra Star Wars The Force Unleashed kde jste v úvodu hry hráli za Dartha Vadera a měli jste za úkol najít a zabít Jedi, který se schovává na kašíku. Tady asi i výváři použili asety z prvotního technologického dema, kde jak už jsem zmiňoval jste měli hrát za Vukího. Každopádně kromě Jedišského mistra Darth Vader našel i jeho syna, který se projevil, že je velmi nadaný v síle. A proto se Darth Vader rozhodl ho udělat svým tajným učedníkem Starkillerem. Náhle se dostáváme o několik let dopředu, kde Starkiller už bude dokončovat svůj výcvik. A proto mu Vader nařídí, aby se postaral o džedajského mistra generála Kotu, který útočí na imperiální konvoje. No a tak se Starkiller společně s Proxim, což je jeho takový pomocní klomeno tréninkových droid, se kterým na ty roky trénoval v nepřítomnosti Darta Vadera, rozhodli vydat na tento úkol. Nově k ním byla i předělená jedna z nejlepších imperiálních pilotek, a to Juno Eclipse. Tak jo, začátek bychom měli, základní dosazení a postavy máme, teď se podíváme na jádro té hry a čím je hra tak výjimečná a to je hratelnost. Jak už jsem říkal, jedná se o nejlepší fyziku ze všech Star Wars her a schopnosti, které Starkiller používá jsou několika násobně silnější, než jsme doposud mohli vidět. A v podstatě tohle je to, co dělá Star Wars The Force Unleashed tak zábavnou hrou. Právě díky různým kombám, mixování útoků a schopnostím si budete připadat jako naprostý bůh a že byste si hvězdu smrti klidně mohli dát k snídani. Minimálně tenhle pocit budete mít ze za začátku. Průběhem hrou vás ale budou čekat noví a noví nepřátelé na které už nebude platit to, že je zahodíte na druhou stranu planety, nebo že po nich švihnete svůj světelný meč. Ale budete muset rozlišovat, co na které nepřítele platí a jaké kombinace schopností a útoků je třeba k jejich zabití. Na některé protivníky naprosto vůbec nefungují blesky, některé nemůžete zase pomocí síly zvednout a na některé nefunguje odhození vlnou síly. Můj trik a zároveň moje nejoblíbenější kombo jsou útoky světelným mečem a blesky. To funguje na většinu nepřátel. A pokud ne, tak zahodíte nepřítele přes půlku planety. To je taky fajn. No a pak tu máme bose. A tady to funguje tak trošku úplně jinak. V podstatě není žádný zaručený návod, jak je porazit. V podstatě spamujete útoky a doufáte, že nějakým prorazíte jejich obranu. Nebo zkoušíte různé komba. Tak, hratelnost by jsme měli. Pak tu máme teda příběh. Jak už jsem říkal, Red za učedníka Darta Vadera a vaším úkolem je najít a zničit zbývající Jedi, kteří přežili rozkaz 66 celkově, ale budete ve hře bojovat jakožto Starkiller jen se třemi Jedi. Ale za to se každý Jedi nachází na jiné planetě. Takže po každé budete mít unikátní lokaci, kde s nimi budete bojovat. Na ty planety se v průběhu hry budete i zároveň vracet. Nechci vyzrazovat celý příběh, ačkoliv je hra už 16 let stará, ale pokud by se našel náhodou někdo, kdo ještě nehrál, tak mu se nechci prozradit úplně všechno ale jak je vám asi tak nějak jasný, tak lovaním Jediům tahle hra ani zdaleka nekončí. A tak budete moc tváří tvář změřit své síly i se samotným Darth Vaderem. Hra nabízí výběr ze dvou konců. Přičemž na jeden konec navazují tři DLC mise a nakonec druhý navazuje druhý díl. Ale o tom bych se tu vážně radši ani nebavil. V těch třech DLCčkách se utkáte proti Boba Fettovi, Obivanovi Kenobim, Luku Skywalkerovi a máte i chrám Jediů, ale to už budete mít možnost ve čtvrtém DLCčku, které doplňuje příběh základní hry. Ve hře si taky budete moct vybrat, jaký budete mít skin, nebo i dokonce postavu, za kterou budete hrát. Po případě to, jakou bude mít barvu váš světelný meč, anebo jaký bude mít efekt. Pokud chcete hrát třeba za Baila Organu a používat světelný meč a všechny schopnosti, tak to není problém, klidně můžete. Nebo si můžete dát skin Stormtroopera, Qui-Gon Jina, Mace Windu a podobně. Je sice pravda, že tyhle skiny nejsou vidět v kacénách, ale i tak je zajímavý se s nima vyblbnout. Je sice pravda, že druhý díl v tomhle směru toho nabízí daleko víc. Ale jak už jsem říkal, o druhém díle se tu bavit nebudeme, No tak dobře, ale jenom v rychlosti. Force Unleashed 2, jak už jsem zmiňoval, navazuje na jeden ze dvou konců prvního dílu. S tím, že pokud se v prvním díle byli naprostým bohem, co se používání chvíli týče, ve druhém díle se vaše schopnosti minimálně zdvojnásobují, což by samo o sobě nevadilo. Graficky se hra taky neskutečně posunula od prvního dílu a příběh samotný taky nebyl úplně špatný. Ale hra byla bohužel uspěchaná. První díl Force Unleashed byl v plném vývoji přes 3 roky minimálně. Druhý díl oproti tomu byl ve vývoji jen 8 měsíců. 8 měsíců! To je neskutečný rozdíl. Pochopitelně se to taky na hře podepsal. Málo úrovní, kratší a strohejší příběh a stále dokola se opakující nepřátelé, kteří jsou představeni v první půl hodině hraní. A hra nabízí jen tři boss fighty. Jen tak mimochodem, První díl nabízí 7 boss fightů. 7. Jako ano, je neskutečný úspěch, co stihli udělat za 8 měsíců. Ale kdyby hru o rok odložili a dále na ní pracovali, mohlo to dopadnout úplně jinak. Je to obrovská škoda, protože Force Unleashed 2 graficky i technologicky je zase o úroveň naprosto jinde. Bohužel, ta hra prostě byla strašně uspěchaná. Každopádně zpátky k jako Force Unleashed jedničce. Pokud bych měl hru hodnotit podle nějakých dnešních standardů, tak graficky na některých místech hra nezastála úplně nejlíp. Ale na to, že to je 16 let stará hra, furt nevypadá vůbec špatně. A co se týče hratelnosti, tady není naprosto vůbec co vytknout. Hra se stále hraje perfektně a stále patří mezi jednu z nejlepších her minimálně co se hratelnosti a zábavnosti týče. Příběh a postavy jsou na dnešní poměry více než převažující aktuálním příběhům od Disney nebo od některých vývojářů, s výjimkou responu. Každopádně hru bych 100% doporučil se zahrát, pokud se tak teda ještě neudělali, anebo se k ní minimálně aspoň vrátit a připomenout si, že i Star Wars hry můžou být zábava, když se neberou moc vážně. Star Wars The Force Unleashed bych v první řadě doporučil s Ultimate Sid edicí, protože v ní máte všechny DLCčka a skiny. Hru si můžete pořídit na Steamu anebo na Xboxu přes pětnou kompatibilitu, kde hra nabízí i 4K rozlišení. Každopádně by mě zajímalo, jak se hra líbí vám. A jestli jste ji hráli nebo ne. Zároveň by mě hrozně zajímalo, jak se vám líbí tenhle formát videa a jestli třeba ta část vývoje nebyla moc dlouhá, a nebo naopak krátká. Tohle všechno bych byl hrozně rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. A já vám moc krát poděkuji za sledování, jste naprosto boží, mějte se krásně a zatím čus. I sense only me. Die!